A vítám tady Jirku Fiedlera a Irenu Kouckou. Prosím, řekněte si, kdo z vás si vezme slovo k bodu seniori na palubě. Ireno? Dobrý večer, děkuji za slovo, děkuji za pozvání a my jsme se s Jiřím dohodli, že budeme mluvit oba a že si ten čas těch 5 minut rozdělíme přesně na polovinu, tak to se nám určitě nepodaří, ale uděláme pro to maximum. Já jsem z Modřan, kde jsem se někdy počátkem roku seznámila přes Piráty, kteří mi pomáhají při vaření potřebným, což tak jako jednou za týden tady dělám, s projektem, mezigeneračním projektem Seniori na palubě a někdy v únoru potom jsem se tady nalodila a začala práce na seniorském programu, na kterém vlastně se dá říct, že se svým způsobem podílala řada dalších seniorů, protože jsme se dvakrát sešli, stanovili jsme si nějaké priority, zjistili jsme, že jsme velmi různorodí a že těch priorit je velmi mnoho a ty jsme potom v té užší skupince se snažili zpracovat a díky velké pomoci Olgy a Zuzany vznikl dokument, který teď doufáme, budeme moci ještě jednou seniorům předložit. Tak z těch priorit možná je zajímavé, že hodně lidí zdůrazňovalo tedy nutnost i toho mezigeneračního soužití, celoživotního vzdělávání a také tedy udržitelných důchodů a v neposlední řadě i nutnost strategie pro zaměstnávání lidí nad 50 let, protože už jich se vlastně týká potom ta další životní etapa. Ale program není jediná věc, kterou se zabýváme na palubě. My si tam zveme jednotlivé poslance, kteří jsou, musím říct, velmi vstřícní, což bych chtěla kvitovat s povděkem, že na naše pozvánky reagují vesměs kladně. Už jsme jich takhle pár poznali a další jsou před námi, tak to je vždy velmi, velmi zajímavé a podnětné. Pak také probíhají konverzační kurzy v angličtině, ve francouzštině a dokonce se chystáme tuto neděli na první živý výlet. Budeme na Konopiště v nějakém menším hloučku a doufám, že to je jenom začátek řady dalších aktivit. Měla bych ještě zmínit mezigeneraci, což je nesmírně zajímavý projekt, který realizuje Lenka Nováková od nás s Tomášem Gutem Jarkovským a jsou to takové řízené debaty, kdy lidé mají 1 minutu na vyjádření svého názoru a následně je to oponováno, takže se přitom všichni vždycky hodně zapotíme, ale je to velmi poznášející. Takže já bych asi u tohohle skončila a předala bych slovo Jiřímu. Dobrý večer, děkuji za slovo. Ona to Irena perfektně řekla, že jo? Takže já vlastně mám ušetřenou práci, že nemám co dodat. Tak já bych jenom řekl pár slov o sobě a pak bych něco řekl o tom anti-hoax týmu. Tak já už asi 3 roky jsem ve styku s Piráty na Praji 4, že jo? Honzu Horu znám a další teda. A nějak jsem se do některých věcí zapojil, no a teď jsem se zapojil teda do těch seniorů na palubě a tam teda jsem se zapojil do toho anti-hoax týmu, spolupracoval jsem na tom zpracování toho košíku lží, kromě toho ještě občas Nela Melicharová mě napíše, zrovna včera jsem ještě doporučoval nějakým textu něco upravit, takže takhle si nějak snažím pomáhat, kde můžu, nebudu dál mluvit, kdybyste měli dotaz, tak já ho teda zodpovím. Děkuji moc. My podle všeho nemáme teďka dotazy rozhodně ne v tom chatu. Já bych se asi zeptal za sebe, protože Seniori na palubě jsou vlastně celopubliková iniciativa. Mě by zajímalo, jak jste početní a nakolik jste různorodí vlastně, když se vezme jenom ta pražská půda, jestli nějak někde výrazně vyčnívá účast z některé městské části, nebo případně jestli v tom pražském kontextu nějak dominuje nějaké konkrétní téma, jako právě pražské. No, jestli můžu já říct, já jsem si teda žádnou statistiku nevedl, zúčastnil se pravidelně těch našich věcí, to by jistě Irena potvrdila, tak tam je vždycky vidět, kolik lidí tam je, že jo, někdy je třeba 20, teď naposledy jsme byli jenom 4, což na té poslední
seniorském podpalubí, to nás trošku překvapilo, ale to bylo zrovna ten den, jak poslanci šíleli ve sněmovně kvůli Vrběticím a tak dále, tak možná někdo usoudil, že to je zajímavější než seniorské podpalubí, ale většinou bych řekl, je tam tak 15-20 lidí, že jo, Ireno, asi tak. No, já myslím, že to Jirka říká přesně, že někdy dokonce na nějakých těch setkáních s poslanci bylo, myslím, i přes 30 lidí, že ten zájem jako je. A co je jako fajn na tom online systému, je, že se vlastně mohou zúčastnit, ono to má řadu nevýhod, že jo, ale můžou se zúčastnit lidé i z jiných měst. A na některých těch debatách jsou vlastně přítomni i lidé z jiných zemí, Češi třeba žijící v Bruselu, jako mý známý a další, takže to má jako, myslím, docela značnou přidanou hodnotu zajímavou. Ale myslím si, že jak se začne rozvolňovat teda ta opatření a jak začne být větší teplo, tak se přece jenom budeme muset s tím nějak popasovat a hledat ještě jiné formy, než ten online systém. No, to nás ale čeká všechny. Je to přesně tak. Čeká nás to všechny. Dobrá. Já tím pádem vám moc poděkuju za tohle vaše představení. Věřím, že si vlastně takovéhle okénko budeme si moci dělat pravidelně. Buď to pokaždé, nebo téměř pokaždé. A těším se, až se potkáme třeba i osobně na nějaké takové akci. Díky moc. Díky za pozvání. Mějte se krásně a hezký večer.